Shake it up. Shake it up. Já si dám. Tak dámy a pánové, dobrý večer v Tobacco Music Baru. Vítám vás u 80. natáčení pořadu Chlastu Night Show. Možná je to 78. nebo 79., ale mě to jedno, protože možná, že dneska jsme tady naposledy, uvidíme. Pokud nevíte, o co jde, doufám, že přišlo pár lidí, kteří přece jenom vědí, o co jako jde. My tady budeme pít s jedním z hostů, druhý host, mám pro vás dva, bude jen tak jako přizdisráčovat, teda pardon, omlouvám se za to slovo, ne, bude tak jako jenom vlastně nahlížet do našich krků a bude se nám smát, jak jsme vlastně trošku alkoholici, protože vlastně momentálně má jakoby takový půst. No a já od vás chci jediný. Halo, holohlavci. Halo, holohlavci. Je někdo doma, pane domácí, je někdo doma. To je Němec nebo to Angličan, to je, jestli nám vůbec bude rozumět. Teď. Halo, nerušíme vás, sorry. Jsme si to slíbili, viď, jako jo. Třeba, hele, za dvě hodiny, když budete prudit za dvě hodiny, tak to nevadí, ale jo. A nebo běžte se třeba možná na hajzl. Tak, dámy a pánové, tak vítám vás ještě jednou. Tak já to celý ještě jednou zopakuju, no to určitě. Já vás vítám u 80. Chlastu Night Show, tady v Tobacco Music Baru. A dneska vám tady vožeru jednu ze slavných osobností a zpěvače, které všichni znáte. A zpěváka, který vlastně byl souputníkem i v její kariéře. Takže dámy a pánové, zatleskejte i vy tam. Mým prvním hlavním hostem je Bára Basiková, legenda rockové muziky české a samozřejmě i muzikálových pódií. Vidíš to, Bára, jsem tě tak dlouho neviděl, jsem s tebe nervózní. Ahoj, děkuji, čau. Ahoj. Čau. Můžeme se líbat? Já nemůžu, to já mám ten drát. A tak já tě budu líbat tam, kde ten drát nemáš. Dobře, jo? Tak jo. Tam už ne. Báro, tady ty jsi hlavní host, tak prosím sem. Tady. Tady jo. Tady jo. Aby jsi byla. Tak, teď jsem tady okřikl kluky. Se říkají, no tak teď jsme teda zvědaví, co předvedete, když jste nám tak okřikl, že jako bychom měli držet hubu. Tak Báro, já jsem ti nabízel hosty, který by ty si vzala jako protihosta za sebe. Ten, kterou jsem nakonec jako domluvil, je ideální pro tebe? Je. A proč třeba? Protože se dlouho známe. Ano. Myslím si, nebo troufnu si říct, že jsme kamarádi. Hodně jsme toho prožili. Ano. Jako na ty kamarádský a profesní bázi. Bázi, ano, přesně tak. Takže jsem měla radost. Takže je to, jak jsem říkal, souputník. Souputník. Souputník, ano. Vlastně v 90. letech jste spolu účinkovali na tom muzikálu, o kterém všichni mluvili, nejen v 90. letech, ale do dneška se na něj vzpomíná, že byl jeden z těch nejlepších, což je Jesus Christ Superstar. A ten, který tehdy byl ten Ježíš, tak ten je tady, je to tak? Přesně tak. Dámy a pánové, pan Kamil Střihavka. Jo. Až mi to přijde na to, že to je Chlastu Night Show, že jsme nějaký takový jako normální, jo. Vlastně si hrajeme na nějakou vážnost, ale čeho? Nazdar, hele, můžeme si padnout takhle, tyhle. My jsme zažili věci i z JAR, tam taky jako Kamil byl u toho, když jsme točili jako ty desky, jako vlastně pamatuju si. Ty leta jsme se nevěděli, dej místo. Okay. Takže hele. Všechno si to řekneme. Tak, prosím tě, tak slyšel jsi to, ty jsi vlastně takový jako sparring partner Váry. Vybral jsem vás spolu dobře, já jsem za to moc rád, že jste přišli. No a tady je v tomhletom osudí, jo, mimochodem, abych vás teď zase vás pobavil, tady je cena, kdybyste někdo chtěli, mám tady novou desku, ne tedy Kamela, ani ne Bary, ale to naše deska JAR. Eskalace dobrá pro toho, kdo se dneska na konci naší show ožere nejvíc, jo. Znamená, vyhrává tohleto CDčko ten, kdo bude na plech. Jo? Takže pokud má někdo zájem o to CDčko, tak musí jít takzvaně opravdu jako do mrtě a na plný gule. Ale stojí to za to, protože to CDčko je fakt skvělý. Díky, tak opravdu. Já si ho stáhnu. Počkej, tady, kolik jsme se to domluvili. Ne, hele, fakt, opravdu. To je tak mimochodem, abych někomu motivoval. Eskalace dobrá. Hele, mám jinak si nevšímejte, prostě, jo, bavíme se spolu. Takže prosím tě, tady tři otázky v první části, potom si pustíme písničku nějakou od tebe, si něco vymyslíme, co bys jako dala. Nějaký klip, víš. Tady tři otázky, tři odpovědi, po každé odpovědi si dáme nejlépe na ex tohleto dvojku piva, jo? Můžeme začít? No jasně. Tak já nalejvám a vytáhni první otázku.
Já? Ano. No samozřejmě, jsi hlavní host. A hlavní host vlastně. A potom a samozřejmě budeš tahat třeba otázky pro ní a občas pomůžeš, že odpovíš i za sebe třeba na tu problematiku, ano, to bych strašně moc chtěl, to bych si strašně moc přál. Je, třináctka, to nechci. Ne, ale třináctka, co když ti přinesla jedno z těch nejlepších otázek, co ty víš, jako jo? Tak to už teď je pryč. Takže, otázka zní. Jsi vždy věrná, věrný svým partnerům, partnerkám? Tak já myslím, že to je přesně, o čem jsme se bavili, že se ti může povést, že hned na začátku vytáhneš takovouhle věc. Mm-hmm. A když jsi ještě střízlivá, jo? Si vím, že kdyby ta otázka byla ta desátá a ty už byla trošku na plech. A teď by se jako, se tě to ptalo, to jestli býváš nebo vždycky jsi byla jako věrná svým partnerům. A můžeš se z toho vyzout, jak chceš, partnerům, no. Takže jako mám odpovědět. Mm-hmm. Aby jsme se mohli napít konečně. Ano, jasně. Tak musíš odpovědět. Budu upřímná, bohužel byla. Bohužel byla, takže ty říkáš tomu, že byla bohužel. No, že jsem byla někdy nějakému svému jo, takhle, a, nevěrná. Aha, no, takže ne, ne, byla věrná, ale byla nevěrná. Bohužel. Jo, tak se na to napijem, čau. Za upřímnost se tleská. Čau. Ty nemusíš, protože tolik vody, co mi vypijem piva, to by ti udělalo. Ne, to by mi neudělalo. No a ty bys ale k té sodovce mohl také doplnit tuto otázku, jestli je to stejné i u tebe, že jsi jako zlobila, nebo jsi byl vždycky jako... Já jsem věrnej typ. Věrnej typ, jo. Je to těma modrýma očima, že jsme takový jako vlastně takový upřímný, čistý. Čistý. Jsem ideální partner. No tak jo. Já jsem říkala tady před chvilkou, že jsme kamarádi. Vždyť jo, dobře jsi to řekla. Hezky jste z toho vybrusili, ale tak pojď. Dáš ten první jako fakt exák? To nedám exák. No ale to tady nemůžeme být dva dny, jako neblázni. To máš 10 kousků. No, teď někomu... Máme? Jo. Prout? Tak jdeme, bumbáme. Je to studený. Bumbejte taky, jo. Kdo chtěl to CDčko, lejeme si do hlavy chlast. Jo, vlastně, počkejte, až nebudeme moc ani to, budeme muset sejít ožrat k řece. Teď kouříme tady venku a potom tak... budeme chlastit ještě jako chodit k řece, tam si dáme oboje, ohníček, že jo, pojď. Ty vole, to nedám. Dívej. Hele, to je letošní první, Klastuna je 2018, takže já mám jako po těch dvou měsících, jako jsem se na to těšil, jo. Samozřejmě jsem zapomněl na to, že budu pít s tebou dámou. To dáš, Báro. Hele, tak jo, my to prostě nějak dáme. Na maximálně jedno. Souhlasíte, nemusí to vypít všechno, jo? Jo, dobře, tak jo. Tak pojďme, tak vytáhni druhou otázku, jo? Ale bumbe, jo, musíš aspoň dvě dát. Tak Báro, další otázka je, o čem je píseň souměrná? Mhm. Tak... Napsal Pavel Žalud ze Žalovic. Je to tam, jo, to jsem zapomněl tam dopsat. On škrábe jako pětiletý dítě. Jo, že ho to napadlo kávolovina, veď? No, táta takovou krabinu, na kterou se všichni už ptali, veď? No krkni si to taky můžeš. No ty jo, těstný. Jo. To patříš tomu pivu. Bára Krk Basic. No, takže ta píseň to je vlastně taková symbolika, o ženě, která je to prostě, mě zajímá právě. Akurátní? Ne, akurátní. Vůbec se to netýká jaksi fyzických parametrů nebo podob, ale psychických nebo duševních. O duši, ano. Je to o duši. Takže, a je to, jsou tam samý jako básnický obraty, že to je takový nerokový text, ale je to o tom prostě, že ta slečna nebo dívka prostě je svá a je rovná. No, co, férová. To vlastně, že je to souměr... o tobě. Ne. To jako, já s toho cítím, jako, že je akorát, jako, že je souměrná, že vlastně je to, že to ze všech stran. Víš? Tak jako, symetrický. Víš, jo, dobrý, jako... akorát, no. Tak jo, bumbej. Víš protože... co, totiž to tu písničku napsal Ota Baláš a sám to naspíval jako demáč, aby mi to prostě poslala. Já jsem si poslechla, jak je tam melodická linka.
a on to naspíval a v refrénu zpíval So right! Jo. Toho Saharu, který to otextoval, prostě jak si navedlo použít podobné slovo, prostě so right, tak souměrná. Super, hele, teď mě to připomnělo, Ota Baláš tady taky byl jako host a říkal, někdo ho tady nachytal na švestkách. Nachytal na švestkách, no. Že prej Země vzdálená se jmenovala Sova pálená, je to pravda? Ne, to bylo jinak. Země vzdálená, když vznikla, tak my jsme v... Znám tě mnohem víc, Sova pálená. My jsme na to měli dva texty. Počkej. Jeden napsal Ondra Hejma. Ano. A druhý Ivan Hlas. A Sova byla čí? A ta byla Ondry. Proč ta Sova tolik houkala? Která to byla? No, Ondřej Hejma napsal Sovu pálenou. Ale i to byl nádherný text. Nicméně potom demokratickým hlasováním zvítězila ta Země vzdálená. A do dneška nikdo nevíme, o čem to no, je. No přesně, to bych teďka chtěla říct právě. A to je možná na tom právě to nejlepší. Ale já mám tady k té písnice jakou zajímavou historiku, že my jsme to točili u Michala na Kloboučku ve studiu, má prostě své studio na chalupě. A praskla Michalovi taková ta síťka, co je před mikrofonem, jo. Ty víš, o čem mluvím. Já taky. Jako na flusance, to, co chytá flusance. No, ona zachytává nejenom... Nebo brouky, když jako někdo se vrátí z cest, jako veselý motocyklista, když má mezi zubama mouchy, že? Jak se vrátí, kde zpívat, teď to je veselý motocyklista. Jiné věci, ale je to hlavně kvůli, aby tam nebyly ty rány vzduchové, ty péčka, jak říkáme. No a protože praskla, my jsme museli uprostřed té písně přerušit natáčení, tak on říkal, klid, zůstaň v té atmosféře, já to zařídím. A běžel prostě někam a u svojí tehdejší manželky prostě Zdeny ukradl punčochu. A sundal ze stěny takhle dřevěnou tenisovou raketu bez výpletu. Tu punčochu přetáhl přes tu raketu, dal mi ji do ruky. A já jsem takhle zpíval tu nádhernou píseň Znám tě mnohem. A tenkrát ještě neexistovaly ty digitální foťáky a mobily. Takže to nikdo nezaznamenal, ale byl by z toho úžasný klip, víš, jak tam stojím prostě s tou raketou, tam ta punčucha. No my tě máme v klipu, jako si tancoval s tím Luxem, že jo. Tak jo. Můžu ještě k tomu teda říct historku? Já tě teda schválně normálně sejmu. Já tady řeknu. Ještě se na to napí, prosím tě, napíš. Já chci říct, že nějaká raketa s punčochama, jo, to je, počkej, to je proti tomu nic. Nějakým filmu, jak takhle odpůr, jo, já to tady beru šéfem, tak takhle, jak chce, aby podepsal to, jasně. Víš to, no, 2000 slov. No, tak jo, zpátky. Takže, prásně, nebo? Punčocháče tady na raketě, to je hovno, jo. Oni se fotili, jak se jmenovala ta vaše kapela první? Motorband. Se fotili na obal desky, že jo. Bylo vedro, bylo léto, takže všichni kluci prostě kraťasy, že taky ty džínový s těma, jo, jo, třeba jasně. S něma a sandály, že jo. Ovšem někdo nosil sandály i s ponožkama, ano, že? I s teplejma. No, ale protože... Když pršelo, tak s teplejma. Shut up, please. A takže ten fotograf si je postavil do lajny, že jo, a jak on říkal, hele, bude to jenom takhle, já vás zaberu prostě jenom do pasu, takže nohy neřešte, nechte si je klidně holí prostě, ale jako od pasu nahoru se prostě normálně naimidžujte jako rockeři, že jo, takže tam všichni prostě ty bodce tady, že jo, ty kožený vesty a to já nevím, co všechno, prostě jako ta póza, že jo, no ale ten debil, ten fotograf, je vyfotil celý, že jo, a dal tam tu fotku, kde jsou prostě oblečený celý, že jo, tak i s nohama. Takže oni do pasu prostě strašní rokeři, no a Kamil tam taky stojí, že jo, mařeno a to. Co směl dole? Má kraťasy, ponožky, bílý froté a sandály. A to zaznamenaný naštěstí a na těch, na těch ponožkách bílejch bylo Sklo Union. Jo. Ale červeně. To byla normální móda v těch 80. letech a hlavně to bylo žlutě. Takže je ti jasný, že tady punčocháče na raketě, to si každý jenom může představit, ale tohle to si může doopravdy prostě se na to podívat. To jako. Je to legendární fotka na obalu našeho LPčka. Bombej. Dej si. Tomu říkáte ovace, toto.
Víš, jak tě pozbuzujou. A musím ti říct jednu věc, že ti děkuju za to, že děláš takovýhle pořady, protože lidi dneska si obecně jako nepovídají. Přijdeš do hospody, sedí tam kluk s holkou proti sobě, ona má v ruce pádlo, on má pádlo a prostě jedou, jako jo, tam je ticho. A tomu přijde... říkáš, nebo tomu říkají pádlo, jo? No tak já mám totiž takový malý tlačítko, víš, a takže ty všechny ostatní, tyhle mě přijdou jako pádlo. Jo. No a že to je hezký, že prostě takovýhle pořady, takovýhle besedy, talk show, bejvaly, že jo, ve 80. letech, nebo byly poslechový diskotéky, že jo, kde mluvil nějaký hudební publicista, pustil Bowieho a pak něco řekl, že se prostě lidi bavili. A pak byla doba, kdy tohle to úplně přestalo, takže teď ty jsi tady zase jako... Já jsem rád, že ale oni tehdy... Vracíš starý dobrý časy. Akorát, že oni chlastali v té šatně a já už se zaplať pamatuju, díky té moderní otevřené době nebojím chlastat na veřejnosti a před kamerou. Jo? A díky za to, že jste přišli, že mě taky podpoříte. Ano. Podpoříme. To ne, že bych byl tak nemocný, že bych jako musel celý život pít, i když jako asi to tak dopadne, jo. Ale já když jsem chodil do práce, já jsem 2 roky pracoval. Ty jsi tak, 2 roky pracoval, tak my jsme měli vždycky... Jako co? Jako ďasvle! Jako ďasvle. A my jsme měli vždycky takový heslo, že v pátek, když jsme se loučili před tím víkendem, tak jsme měli takový pokřik, pátek nastal, šel do hospody a chlastal. Jo. Takže ty jsi taková oldschoolová, jak jsi v škola, že jo, takže to fakt teď jako... Teď měl začalo píchat, jo, já jsem to věděl, že o tom začnu mluvit. A... Prostě... Tak Báro, pojď ještě dopít, jo, ať si dáš aspoň jako 2. Je to hezký, že se to jmenuje Chlastu Night Show, no. Ale mohlo by se to klidně jmenovat Chlastu Zdar Show. Chlastu Zdar Show, to by možná... To by možná ty partneři na to víc slyšeli, že to bylo zdar... dobrý, ne, co? Zdar je výborný. No. Báro, dej si ještě a vypadnou z tebe další perly. Tak teď si vytáhni si ještě tu třetí, potom si dáme písničku, dáme si tu souměrnou, aby jsme pochopili, o čem je teda. Ještě já třeba. Tak si prosím mě vytáhni. Jinak tak ty černý otázky jsou vlastně profesní, jako... No, a ty červený jsou osobní, jo? Tak jenom... Takže zase červená. To jako poznáš. Ty vole, a ty jsi to říkal. Naučila ses tady žít s Milošem Zemanem? Vis causa. Jo, prosím Nenaučila. Vás, já nevím, jestli to víte, to vám musím přečíst. Já jsem si to fakt tady napsal a... Co? Jsem viděl v jednom pořadu, jak se to jmenovalo. Chcípněte, prosím, ne, počkej, jak to... A tam taky se taky používají občas taky. Tak prezidentská volba 2013 výrazně podporovala kandidaturu tady Bára Karla Schwarzenberga. A samozřejmě to jsme byli my i taky jsme měli 17. jsme měli v Lucerně. Jo, ano, vlastně, ano, tam to vzniklo. Jako ne, že bych byl proti, ale nikdo se mě neptal. Takže jako to byla Romanovina a Otovina. No a potom jako po porážce, kdy ten Karel teda samozřejmě nevyhrál, tak tam byla SMS-ka, kterou si prý rozesílala svým kamarádům. Můžu to přečíst, je to ano, tak? Ano, ano. Milí přátelé a kamarádi, nemám Facebook, tak vám píše SMS. Dnešní tragickou událost jsem obrečila, je mi strašně. Nechci tady žít a vychovávat svoje děti. Objevila jsem lásku a pochopení v jiné zemi. A pokud to bude jen trochu možné, odejdu tam. Navždy s láskou vaše Bára Baciková. Hele, a co tady furt děláš? No nevyšlo to. No a teď si vem, a teď znova. Teď znova. To jsem, neboj se, víc dopustím. To jsem hrdina, že jsem to vydržela, co? Jako právě, že proto, jako já jsem si to teda, jsem se na tebe trochu připravil, tohle já jsem to nevěděl, mě to neposlala. Tak vlastně jsem říkal, tak tohle to není, to musím použít, protože je to vlastně měsíc zpátky, kdy Vesně. Zase znova. Koho jsi mimochodem teď, jako, komu jsi podpořila? V prvním kole Horáčka, v druhém Drahoše. A... To znamená za každou cenu, aby to nebyl Milda. Přesně tak. Tak jo, no, co to bylo? Jo, no, takže no, tak to je nevím, ta poslední. Nevím, k tomu mám víc říct, no, prostě na emigraci už je pozdě. Já si myslím, no. A to jako opravdu, to jsi byla ožralá, nebo že to by se takhle úplně fakt vážně? Zhulená, úplně totálně. No, tak to je v pohodě.
A ty jsi jako spokojený tady jako s tím, jak to je, nebo tobě to je jedno, ty jsi vlastně máš zaplacenou hypotéku. No, já jsem říkal na telefon. Já jsem úplně vyklidněný. Kamil vlastně už ne, jeho už normálně na nějaký... Neřeším ty procenta, víš, jako ty úroky a... Jeho nějaký muzikál, kromě Ježíše samozřejmě už neuvidíte, protože už má splacenou hypotéku. Já jsem zaplatil hypotéku, takže jsem skončil. Ze dne na den. To je dobrý, jako, ale toho Ježíše, to si ještě tu hypotéku neměl, vy, když jste... Já myslím, že se k tomu i díky otázkám dostaneme, ale uzavřeme to teď ten první blok. Vy ty 90, kdy jste zažili tu spirálu, tak tam to bylo hodně divoký, že jo, tak vůbec. No my jsme se o tom bavili předtím, než jsme se rozsvítili ty kamery a ty světla, že já jsem strašně rád, že jsem zažil ty 90. leta, protože jsem vždycky záviděl těm, kteří zažili 60. leta a přesto, že mám 8 let v mlze, tak bych nevyměnil ani vteřinu prostě života. Bylo to úžasná jízda a jsem rád, že jsem to zažil. A ty mladí už mi to dneska můžou jenom závidět. A to jsi byl Ježíš ještě ke všemu. Přesně. Ještě ke všemu jsi byl jako Ježíš. Ty. Já jsem kázal. Znamená, že jsi kázal a nevěděl o sobě 8 let, nebo kolik jsi říkal, to je super. Ale já mu to podepíšu. Naprosto. A Máři, prosím tě, vy jste se vlastně jako milovali, vy jste měli tam vlastně takový zvláštní vztah. No, byla úžasná komunita lidí prostě. Mezi sebou neměli. A krásné písničky samozřejmě to jako... No, takže 8, takže to je bezvadí. Takže ty máš do dneška, jsem si všim, že ti píšu na mail, seš pořád Jesus. Mě napadlo, hele, když si tohleto hrál, ještě navíc v mlze, jako neinspirovalo tě to do života natolik, že jsi vlastně chtěl jako tomu Ježíši se jako nějak přiblížit, nebo být jako... Připodobnit, ano. Jo, dá se to i říct, že to může jako něco dát, že potom tu plaketu prostě neseš dál, jako? Já ti řeknu takhle. Zaprvé to není muzikál, je to rocková opera. Ano. Legendární rocková opera. To je potřeba rozlišit. A za druhý, to, co nás na tom všechny přitahovalo, byla hlavně ta geniální a nadčasová hudba Andrew Lloyd Webbera. Prostě tu operu napsal, když mu bylo asi 23. A celý to začíná úžasným rockovým riffem, prostě, který okamžitě prostě při prvních taktech jasně dává najevo, jako, co se bude dít. A ten příběh, který tam vlastně Tim Rice napsal, jsou posledních 7 dní toho Jesuse. Takže já jsem chlastal tak, jako kdybych měl před sebou těch posledních 7 dní právě, abych si to ještě užil, víš. Takže to je asi jediný, co jsem si z toho vzal, ale dostával jsem takový ty otázky, jak se stotožňujete z rolí Ježíše, takže... No ne, tak já jsem to trošku... Jak já vždycky na to odpovídám, tak kdybych hrál masovýho vraha, tak se mě taky budete ptát, jako, jak se s tím stotožňuju, nebo... No ne, tak ale Ježíš je trošku výjimečný, jo. Neříkám, že nemá blízko k masovýmu vrahovi. Protože vlastně... Myslím po jednom pivu silný, jako... Jakože Ježíš by mohl být jako brán jako masový vrah. Možná, že v některých... teritoriích, ano, jo. Tak tuhle debatu odemřeme po 6. pivu třeba. Příště, jsi slíbil, no. Že teď jsi tady za nealkoholikou. Za hodnýho. Ty jedeš nějakou teď očestu, nebo jak se tomu... Já jedu 3měsíční ramadán, protože náš karamít Vildačok už to provozuje drahně let a strašně to prodává, dělá s toho obrovskou vědu a každý týden dává na Facebook, už mám za sebou 10 dní a podívejte se, jak se držím, jaký jsem frajer. Tak jsem se mu vysmál a on říkal, jak si to zkus? Jsem říkal, no tak jo, no takže od 3. ledna do 3. dubna mám ramadán a vidíš, jsem úplně v pohodě. Dobře, tak ať ti to vydrží. No, za chvilku jsme u vás, víte, co si dáme? Je nějaký záznam třeba na internetu z Ježíše? Jako aspoň něco takového? Možná jo. Jako opravdu... Záznam nějaký, natočil to někdo někdy z těch 90. Když jsme to hráli, tak ty práva na to byly ošetřený a nesměl se používat obrazový záznam spolu s hudbou. Takže buď to byla hudba, anebo byl obrazový záznam, ale někdo pod tím mluvil. Mm. Ale my máme takovou uzavřenou skupinu na Facebooku, kde jsou všichni ty bývalí aktéři prostě týhletý opery. A někdo tam prostě natočil samozřejmě na černo, na VHSku,
celý to představení, takže to tam je, je to tam zaznamenaný už těch 23 let. Nebo tak tohle je to takový undergroundový pořád, tak bychom to mohli vytáhnout a mohli jsme tam teď kousek dát, kdybychom vás tam našli. Jo, ne? Tak jdeme se vyčurat a dopijeme to. Dobře. Za chvilku. Bavte se nebo zapte se, dobrý večer v Tobacco Music Baru. Je tam nějakou pecku, třeba souměrnou. Souměrná, i sníh mě spil, už cítí. Souměrná, že dech je blíž v tu chvíli. Souměrná, když vítr z hvězd tak sílí. Stírej sněžný prout, dlaně sluncem v cíli, proklina a tma. Lodicí ohňů plout, jsou mrakem panem, k signálu hvězd jsou stále tam. Kde žádná touha nikdy netají dech, ve stínu hrám, jsem souměrná. Tady. To máš místo toho piva. Emma, a že jsem sekáč, tak si byli špekáč. Ale ty jsi před chvilkou říkal, Báro, vystrč podvozek. A víš, co, jaká je odpověď? Ty jsi asi na mozek. Jo. A nebylo to Báro, ale Ančo. A neříkej mi, že jsi měla málo, když mě celou noc stálo a že jsem jako robot, tak ochutnej můj chobot. Čau, ahoj na FM. Ahoj na pivně FM, zasněme se, zatleskáme se. Halo, nenudíme vás, vy takový mladí. Halo, jsem tam?
Halo, halo, jo, jsem tam, dobrý. Jsi zkouška, tam. Řekni něco. Zkouška rozhlasu. Jo, Báro. Raz, dva, tři. Jo, super. Raz, dva, tři. Tak vracím se znova tady s touto soutěží. Připomínám, že kdo bude na konci naší show, což je zhruba tak za 30 minut, požrali nejvíc, dostává CDčko JAR. Jak to, a kdo to posoudí? Jo, jo, to bys musela trošku ale přidat, jo. Aby si zasloužila... ochranka, ochranka. Pojď, počkej. Hele, tak, zatleskáme Báře, ne, děkuju. Tak, všechno to vypije. Kamil, střihavka, no. Tak, to byl takový vtip. Změna. My jsme se rozhodli nakonec, nebo... Že, a teď já tvoje, jsem se rozhodla. Ty jsi se rozhodla. Ne, tohle je tvoje a tohle je Báry. Ano. Tak, bacha, v jednom je voda. Já vám to... ten první jednička, já jsem jednička. Trošku mě přijde jedničku, přijde... A ne moc, akorát, dobrý. Jsem to zapomněl. Ne, protože Bára samozřejmě... je to žena, nůše, píseň, kost, je to krásná žena a samozřejmě je ochotná pít, ale to pivo, co si budeme povídat, to není pro ty ženy takový, že by dala jako já těch 10 dvojek takhle do sebe. To nedám. Tak jsme si říkali, že v rámci těch otázek, odpovědí, bude pít panáky, jo? Tak my vymyslíme nějaký systém. No hlavně tu alikvotní část. Je to tady. Co znamená... Já to hlídám. Víš co, ten poměr, co znamená, kolik panáku znamená jednu tu dvojku piva? Já bych to udělal tak, že bychom to pocitově jako řešili, že vlastně já budu pít i tu vodku, to znamená, já budu pít ty piva, i ty panáky. Ty budeš solidární se mnou. Tak samozřejmě, no. Takže dobrý, tak jako, teď teda se svá... pivo nepije a pijem teda panáky. Jako, jestli chceš si ne, zapít. Ne, už nechci ale, zapít, no. Čili... Konečně klastung show. Jo. Co panák, to panák, dobře. Klastu, pardon, zdar, show. Pardon, Radku, je to tam všechno? On odešel. No, tam, dobrý. Tak, dobře, nezajímá nás lidi, jde o ten záznam. Tak jo, další otázka, vytáhni to, prosím tě. A my jsme se rozhodli, že teď pojedeme, ať to pěkně lítá, přesně tak. Jo, takže rychle. Takže další rychle. Otázka. Jsi xenofobní, nebo bys si klíďo ubytovala uprchlíky? Nevím, jestli jsem xenofobní, ale uprchlíky bych neubytovala. Tak jo, tak se na to napijeme, já si dám s tebou teď vodku. Na uprchlíky! Důvod se vždycky najde, na zdraví. Hele, a co ty? Kdyby... Já jsem v pohodě, ale už mi dochází. Já mám takovou příhodu. Ty jsi dobrá, témam. Ale nevím, jestli slyším Kamila. Já jsem slyšet. Jo, jsi slyšet. Jo. Promiň, ano, já to řeknu potom. Takže, jak jsi to říkal, že ty to máš, jak ty bys ubytoval nebo neubytoval, jak to máš? Jako uprchlíky. No. Uprchlíky. Uprchlice bych ubytoval. Vole, tomu, no, tam není... Ale to není tím, že bych to, je to měl... takhle, je to takhle. To bude špatná obsluha v režii. No, líbí. Takže, no. No, já jsem na toto téma měla, mám historku. Je to asi 3 roky, volala mi Iveta Blanarovičová, taková umělkyně. A říkala, že pořádá... To je přesně otázka tam, já ji tam mám, jednu takovou, takže vlastně odpověď byla momentálně provedena. Promiň dál. Že chce prostě v Praze v O2 aréně dělat veliký benefiční koncert, na podporu romských menšin, jakože že je máme rádi a že prostě to je proti rasismu koncert a že prostě to na podporu těch romských menšin a prostě, aby se jim tady lépe žilo, aby jsme je tak neusurpovali, že jo. A já jsem poslouchala, jak ona to prostě mele a mele a mele a když domlela, tak říkám, počkej ty vole, jako proti rasismu, pro Romy, aby jsme na ně byli hodní, ty vole se posrala, to je snad v obráceně, ne? Ona nebydlí v Karlíně, víš? Jasně. No pojď si dát vodku. Takže jsem tam účast odmítla. No, super. No ne. To dneska už jednou řekne.
Vidíš? Ono to není tím, že bys to měl... Aha. Ty budu muset mluvit k tobě. Hele. Jo, je to tak, hele. Jo, teď zase ne. No ne, my jsme to tady už jako... Ty jsi měl ten česnekový chlebíček, viď? Ty taky, ale. Já. Pojď, pojď, ne, mě to nevadí. Zajíbej si s Kabílkem. Ale že já jsem vypnutý jako normálně. Ty jsi vypnutý, ale už aspoň tak dvě hodiny, ty, jak na tebe koukám. Ukaž, půjč mi to, já ti to zapnu. Já to budu muset používat, jako beze mě, no, to ne, to ale beze mě to nepůjde, jako chápete to, jo? Jako já, jako povídejte furt, jo, já se na vás budu dívat, jako, ale musím občas něco říct, jo, podívej se na to, Kamile. No, tak ty jsi říkal historku a teď jo, musí, vypila jsi to? Ještě ne. Ještě ne. Tak další otázka, tu vytáhnu já. Jo, tak tady. Je to tam. Ano, ne? Už je dobrý. To spravené. Jsi šikovný, ale... Emile, docházejí ti baterie. A vítáme vás ještě jednou, dobrý večer tady v Tobacco Music Baru, ahoj, tady to je taková jízda, takový mejdan, že mi z toho hrábne. Tak jo, kde jsme to skončili, ty vás se to zapomněl. Otázka další, pojďme. Další otázku, jo. Máš to tam... Jo, leží to, tak ty vytáhni si sama, jo? Vytáhnu si sama a tak. Je to otázka zase červená. Nepotřebuješ brýle? Ne, sledujete někdy televizi a na co koukáte, ale já vás nebudu překřičovat. Slyšíte to? Překřičovat, to byste si měli zapamatovat i napsat. Jak se to říká? Jak se to říká? Překřikovat, aha. Ale to nevadí, ale... Ale dobrý, ne, ty tam hrajou karty. Ne, ty tam hrajou karty, ty nech bej, tako. No ale ty, co tady nechci... Ty lidi jsou hlavně dezorientovaný, to je samá pauza, pak technická pauza. Ale o to jde, prostě úplně dostat... Jako Miloš Zeman. Úplně dostat jo, do toho, že chodíš do show v čepici. Jo, protože je venku zima. Tak ukáž. Sledujete někdy televizi a na co koukáte? No. Málo kdy, ale když třeba vím, že budou dávat nějakou dobu nějaký dobrý film, většinou to bývá na dvojce ve tři ráno, že jo? Tak ale se třeba dívám. Dívám se na Honzu Krause, se synem na Večerníčka a ráno na... nějaký to dětský a to je všecko. A jako třeba nějaký takový umělecký filmy, ČT Art, nebo ano, nějaká ano. Komedy, nebo nějaký srandy, o toho moc není. No, občas se tam najdem. Helejte se, já mám času dost. Tak koho to nebaví, ať jde za dveře. Já, jako třeba pan vedoucí. Pane vedoucí, jestli se vám to nelíbí, můžete si sebrat těch pět čvestek. Pane vedoucí, peklo horoucí. Nová doba. Nová doba. Jako Bára Basíková vyhazuje prostě majitele. No jistě. Tak jasně. To je dobrá. My se omlouváme, ale tady se natáčí. Furt. Nemáte něco kovovýho. Tady se pořád natáčí. Jo, a mám nápad, jako jakmile někdo bude takhle moc žvanit, tak jako, běžte se povídat na hajzl. Tak další otázka. Zase další otázka, ne, já už jsem odpověděla. Tak se musíš vypít. Já, ale já si dám tohle. I když jsem odpověděla správně. Jsem připravený, kdyby začal někdo mluvit, tak za to začíná mlátit. Konečně se to začíná rozjíždět. To si píš, já se Baru, na to těším. Lupni to tam. Pátek, počkej, já si vyzrál další otázku. Prosím tě, ještě nějaká taková jako autocenzura. Možnost toho vycouvat. No, ne, že ty to tady jako dotočíš do konce. No. A já zítra ráno, až to jako uvidím, tak se zhroutím, tak jestli je možnost do toho ještě jako nějak zasáhnout. V žádném případě. Aby našlo na veřejnost to, co nechci třeba. No ne, tak... Kdo to rozhodne? Já. Ty. Ne, musíš takže mi je to velmi kompromitující. Hele, musíš mi věřit. Když jsi sem přišla, tak jsi mi věřila, že když se tady ožereš, že tě odvezu domů, nebo že se o tebe postarám. Tyba, proč mi zase přidáváte? Takže ty už teď jako ty se bojíš, aby se neztratila své fanoušky. Jo? A co když díky tomuhle tomu získáš nové? Kdo já, jo? Hele, čau. Teď máš... Tady se to rozjíždí. Se to rozjíždí. Ale, rozumíš, to je ten Androš, tyba, po čem jsme...
Vylosoval jsem ti další, červenou, jak jsi to říkal, ty červený? Červený jsou osobní. Osobní. Takže zase osobní, to si tam vytáhl schválně, že jo? Ne. A jak to, že já furt odpovídám? No, že ty jsi hlavní host, ten, který pije. Vlastně, ty jsi glosátor. Ano, ano. Jaké byste si zvolili náhradní zaměstnání? To je taková obligátní otázka. Jo, ale tady to mám jasnost celá, protože mě baví psát, takže bych psala. Třeba bych dělala něco u filmu, třeba jako klapku. No. Třeba 30-40 let být klapkou. Ano, potom bych třeba si založila nějaký obchod s něčím. S drogama třeba. Ale co já vím, tak ty ale si chtěla vždycky rodinu. Samozřejmě možná, že vytáhneme něco k rodině, o rodině. Ty no, chtěla... ale tady se mě ptají, no, dobře, ty jaký chtěla... bys volila náhradní zaměstnání, takže tak jsem to řekla. Tak obchod, na to se napije. No, obchod s kosmetikou třeba. Jo, tak čau. Tak to musíme ale vypít, jo. Pane Svrchník, prosím vás, ještě, to jsou dva, ještě jeden gin a jednu vodku, jo, děkuju. Tak další, kdo teď tahal, tak Kamile. Kamile a samozřejmě teď dáme ještě prostor tobě, jakmile bude otázka tak jako dvojsečná. Já to přečtu, jestli teda jako, abych vás netrápil, ale ty nemáš brejle, jo, ty nepotřebuješ brejle. Ne, ne, ne. Jak vnímáš internet a sociální sítě? Tak, tak to jsou debilní otázky, vinde jinou. Něco pořádného. To jsou taky blbosti. A kdo to vymýšlel, jak ty otázky? Mohu, lidi, tady jako z ulice. Já vím, no. Černá. Popiš rozdíl mezi precedencem a Stromboli. V závěrce taky... BSP versus No Guitars. To je pro tebe. Čili odpověď první. Nezačít, ano. Já jsem tady jako... Ne, teď, ale dej prostor. Já se potřebuju napít. No ne, tak otázka je, jako co ti dalo, co, jo, znamená, kdo ti dal, nebo jaký je rozdíl. Která byla lepší kapela. No to ne, to po nich nechci, to po vás nechci, abyste řekli. To je voda? Aha, děkuju. A prosím vás, přinesl byste mi vodu taky, děkuju vám. A vodku ještě k tomu? Ne, tak vlastně, no ne, tak rozdíl, jako takové, jako aspoň zkus to, seš střízlivý, tak můžeš být chytrej, ty jako. Ale všimla jsi, jak si normálně lidi, kromě samozřejmě toho karetního stolu, jak jsi získala jako určitý, jako, no, jsi vstala, ty normálně, děkuju ti. No vidíš, ty to jsou pozorová, a pozor, teď mě něco napadlo. My jsme zapomněli na to, že hledáme novýho Ježíše. Ano, to je téma dnešního večera. No ne, protože to si myslíte, že jsem si to vymyslel, jo. Jdem hledat. Nemůžete smrkat ještě víc nahlas. Díky. Říkáš na konci, ale... No, ale já jsem chtěl už hledat. Vyhlaš, víš, teď to už vyhlaš. Ano. My jsme se rozhodli v každém chlastu nejšou na konci, buď to tady jamujeme, vymýšlíme nějaký písničky, nebo tady hrajeme nějakou politickou stranu. Minule to byla politická strana opilých, jo, že jsme byli ožrali do parlamentu, že chtějí být ožralí. Proč dobrý, ne? Ano, proč ne? Že? A dneska jsem říkal, tyhle přece podívej, nebudu chtít, aby tady jako zpívali, když bych třeba příště chtěl. Ne, tak mi napadlo. Ne, já zpívání nenávidím. Jo, ale hned v tom prvním vstupu to dala. Já nenávidím i hudbu, jak jsme se tady zkamili. A tak jsme si říkali, jestli byste nedokázali tady vybrat. Halo, slyšíme se i vy tam vzadu. Prosím vás, máme tady takovou možnost se zviditelnit, jo. Mě napadlo, jestli byste, vy jste u toho Ježíše v těch 90. letech byli i několik let. To znamená, jestli byste dokázali dneska typově tady najít někoho, kdo by mohl představovat Ježíše. Máme tady jednoho. Můžeme si je prohlídnout? No ne, tak prosím vás, byl já by tady... Já třeba dozadu úplně nevidím. Byl by... Já teda navrhu... A to nemusí být dlouhý vlasy a fousy. No ale, byl by tady musí někdo... A, byl by tady někdo... Halo? Byl by tady někdo, kdo by se hlásil na roli Ježíše? Ale chtěl by si někdo zahrát Ježíše. Má to své úskalí, tedy podmínky. Nějaký typy? Já bych vybral spíš než typově. Já bych vybral podle toho, jestli jsem... Hele, Fando, hoď tam na něj to 5 kilo. Jestli někdo dokáže proměnit vodu ve víno. To já jsem dělal běžně, já jsem přišel do hospody a Kamile, proměň nám to, prostě ať ušetříme. Ty jsi z toho vzal tu vodu na záchod, no jasně, a takže pojďme to řešit, jako jestli dokáže někdo proměnit vodu ve víno, může nastoupit. Tak je to Ježíš. Tak to jsme ale zúžili teda docela opravdu výběr. Tak... Teda nevím na kolik, ale... Nic není jen tak, tak že jo. Nevím. Ne, ale tam, jako tam, já jsem totiž chtěl,
vytáhnu. Tohle, vidíš ho tam? Islamistu, vidím. Já jsem normálně tady připravil i paruky. Mám tady asi 4 paruky i ježíškovský takovej hábit. Prosím vás, nechtěli byste vy ty holohlavce si zahrát na Ježíše, že bych vám na tu plešku dal blondětou paruku? Kluci, ty vole, nebuďte měkký, ale jste tak tvrdý, ty vole, furt jako někde ve fitku, ty vole, nakonec, ale jako zahrát si chvilku no, prostě na Ježíše, prostě opravdu srdcerivnýho, který fakt jako se trápí. Zdravě, jestli někoho přesvědčíš, aby si to vzal na hlavu. Ne. Měl si to na hlavu, ty. Ale to už všichni viděli, já jsem to měl na hlavě tolikrát, že už já to na hlavě... Ale my to neviděli. A nemohl si, bych si spíš dát na tu hlavu máslo. To ne, už to už tam dáš. Já jsem ti nahrál, viď? Tak, Ježíše, víme o tobě, hele, ještě si, mám tady, hele. To je batikovaný hábit. Hele, paruku teda vidím, hele, takový jako, je to samozřejmě Ježíš, který... To batikovala ta Mariana. Je takový modernější, jako, jo, není to už jenom pytlovina. Je to takový prostě jako, takový modrý, jo. Takový blondiák s červenou bugatkou, co má lesk jako nový míč. Znáš to? Ano, co mě zval na zmrzlinu s oplátkou a já z toho byla celá pryč. A to si snad vemu možná i paruku, to vám zaspívám jak Naďa. Já to byl blondiák s červenou bugatkou. A nám bylo ta tečka, táhlo tohle. Sotva na 16. A mě zrovna táhlo na 16, tyhle, jo. Kde jsou ty časy? A je vybráno. To jsme si 14 dnů připravovali, jako ještě jednou. To vyšlo. Jo. Tak se napijeme, jo? Na to se napijeme. Sice už nevím proč, ale... To už je další, jo, počkejte prázdný, no to prázdný, ale mě neušálíš, jo? Neboj, to jsem ani nechtěla. Byli? Čau. Byli jsme... U další otázky. Ano. Tak já ti vytáhnu další otázku. Máš dobrý splávek. Chutná, no. Splávek Janda. Teď už jsem pochopil, proč jsi ten pořad vymyslel. Proč? Ale nejseš první, kdo to tady říká, jo. A to nedostal scénář. Aby měl doma omluvenku. No ne. Pracovní černá. Ano. Lze nějak trochu srovnat české a zahraniční muzikály? Lze. Já jsem několik zahraničních viděla a musím říct, že tady se povedlo pár titulů, které byly opravdu vynikající na úrovni jak obsahem, tak formou a provedením, ale řekla bych, že většina jich je teda špatných. Že... No a percentuálně, dejme tomu, kdybychom to jako měli říct, jako že třeba na tom, i na té Broadway se třeba nepovede 100% něco, ale... jo. Že to je třeba 50% úspěšnost. Jestli percentuálně myslíš, že tam je to teda lepší a navštěvovanější, nebo myslíš, že kvalitou, jak to vypadá, anebo tím, kolik tam těch lidí na to chodí? Jako kvalitou se jim lecčem vyrovnáme, ale ne prostě všechny tituly, co tady jako byly vymyšlený, že, Kamile? Víme. Tak to byla taková vážná zase o to, no, pojďme dál, jako, chceš komu něco ještě říct, viděl jsi nějaký muzikál? Koho to zajímá, ty? Viděl jsi nějaký muzikál kromě Ježíše? Ne, neviděl. No, Boreť, jo? A proč bys to dělal? Já bych dobrovolně na muzikál nikdy nešel. já na diskotéku taky ne. A když jsem to hrál, takže já jsem viděl maximálně ty vejšlapy, v kterých jsem vystupoval, ale jako v celku jsem nikdy nic neviděl. Tak. Já už teda nevím, jako nám to jako utíká, zase nevadí. Černá, jo. Nevadí, černá. Když to bude blbost, tak... Vaše začátky, rodina, hudba, co vás ovlivnilo? No, nějaký kapely, třeba když ti bylo 12, 13, tak, 15. No, Váru ovlivnilo, kolik ti bylo, když jsi byla v tom pořadu, ano, zpívá celá rodina? Já jsem jako 12 letá no, vlastně vystoupila. To všichni víme. To je kolik je, to je 60... Hodně? To je pár let. Jako vtipný a paradoxní na tom je to, že prostě oni to tenkrát natočili, že a všechno se archivuje. A vlastně tam to někde leželo leta letoucí a najednou někdo zjistil, hele, tato Maziková, co teď zpívá,
tu máme přece někde v archivu a jako vytáhlo to, no. No, nebylo to zase... Co tam zpívala za písničku? Marketku z repertoáru Marie Rotrové. Jo, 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 já to vidím. Těžká píseň, pozor. A mně se líbil ten tvůj taneční krok, že jsi tam takhle jako přešlapovala, veď, jako takhle něco. No, bylo tam nějaký pohyb tam byl, že? Byl tam ano, pohyb. Koroška tam byla, jo. Byla tam koroška, no. A ty jsi říkal, ale protože ty jsi od tohohle toho, to ti bylo kolik teda? 12. No, ale když už o tobě někdo věděl, tak ti bylo ale 20. 19, 20, takže vlastně si byla rychlá, si představ, takže proto ty archivy někdo má, si ano. Představ, kdyby někdo to dělal třeba v těch 12 a potom přišel na scénu v 52. No. Po 40 letech by to asi jen tak někdo dneska nedohledal. To je možný. Tak pojďme se na to napít, další otázka. To byla zajímavá úvaha. No, jo, jo, jo. Jdete do hloubky, musím říct, že jdete do hloubky. Ale děkuji. Tohle jde ještě, hele, pivo. Ještě bude guláš, jo? To jsem vám neříkal, že bude guláš. Dělal jsem guláš. Mně to říkal. Ale ne sojovej, se omlouvám. Omlouvám se sojovkům. Dobrou otázku a sojovkám. Ale sojovci a sojovkyně, dejte si kus plákoty. Sojovky a sojovkyně, vylište si prdel. To si musím napsat. Sojovkyně, víš? A sokyně by taky. Ale... Co? Záznam týhletý strašlivý show si moc rád pustím. No to si píš. Tak, Bazule, tady máš další otázku. Já myslím, že jsi to smotnul, to vypadá. Tady máš další otázku. Jak jsi to takhle podával, no, a ono je to nějakej papírek. Motá to. Ten grif tam je. Je to moták. No. Jo. Tak ukáž. Vy si babci víte, co byly motáky. No to byly taháky. Upřesnit, ne, to ticho nenapovídejte, já je tady vyzkouším, frajery. Jako myslíš? No tak co je kurva moták, nevíš. No to byla zaznamenaná zpráva smotaná do ruličky. Ano, no? Tak proč to neřekneš hned? No tak protože... Tak řekl, protože o tomu řekl tahák. Já jsem to nechtěl říct tak. Tam někdo říkal, že to je z vězení, že se to posílá jako... Víš, co je tahák? Tahák je, když jsi u maturity a z rukávu vytáhneš prostě papírky, no, kde máš... No taky jsem je měl smotaný. No tak dobře. To je tahák, tohle... když jsi idiot, nevíš nic a ještě nepotřebuješ brejle a může to být napsaný tohle na milimetrovém papíře. To myslíš? Otázka zní. Ano. Existuje kolegyně nebo kolega, se kterou máš problém? To už jsme slyšeli právě. to právě. To bylo na začátku. No na začátku tyhle show, to, ne show, ale teď před 10 minutama. To jsem říkala. No, se nadechovala, neberí slinu. Počkej, a co jsem říkala? Jo, to jak mi volala. No. A jo. Tak, no ne, tak to, no, dobře, tomu, tak ty teď. Máš tomu co dodat? Ne, já musím říct, že za kolegyně. Ty leta mám jako kolegyně zpěvačky většinou prostě ráda a jsme v pohodě. A s některýma můžu říct, že jsme prostě kamarádky. Jako fakt... Naprosto klidu. No já si myslím, že to ale je... Ale existuje, no. Pardon, domluvím, existuje jedna, kterou nesnášejí všechny a vždycky, když tam není, tak jí strašně mají prdel. To není možný, fakt. No, a je to zvláštní. A jak to, že má a pořád... A vlastně nekamarádí žádná z nás. A jak to, že má, jak to, že má pořád práci? My se mezi sebou jako komunikujeme, pardon, co jsi říkal? Jak to, že má pořád práci? Že jste ji nevyštípali? To nejde. Je tak dobrá? To nejde. To šťourám, víš, jak hledám. Ona totiž podporuje Zemana. Ty vole, já se to... Mě se to hrábne. No, ale to, jinak to je pohodě. To je takový malej kvíz. No dobře, já už tak tuším, ale samozřejmě, ty jsi teď dlouho... Ne, mluvil jsi teď, ale ne úplně k těm otázkám. Je u tebe, u těch chlapů je to takový jako spíš, jako že ženský si spíš jako něco záviděj. Ale my nemáme problém. Nemáme v tom. Ne, ne. Nemáš někoho, koho by se chtěl zbavit? Ne, to určitě ne. A co Jakub Smolík? Ten normálně kámoš, s tím jsem se už taky párkrát ožral. Vždyť jsme všichni kolegové, komedianti. No dobře, tak. Aby se taky ožral, to bych tak strašně, ale jo, ono to třeba přijde. Třeba je to hodnej člověk. Ale já, když ten člověk není pablb, tak s ním nemám problém, a když je to pablb, tak s ním nekomunikuju, ale nemám problém až takovej, abych někomu přál něco špatného, to ne. Ale my chlapi, my si to všechno vyříkáme. No, tak děkuju. No, vidíš, ale poslouchajte, jsi Ježíš.
Mluvím jako kniha, ty. No, hlavně, aby tě nakonec, víš co, no. No, jasně. Tak to je, já tomu říkám pořád, to je zabíjení Ježíšů. Jakmile někdo říká pravdu nebo je jako čistej, tak se ho hned všichni zbaví. Ale ono to má svoji výhodu. Historickou platnost. Já jsem upřímnej celý život a šetřím si tím čas, energii a zbytečný jako vysvětlování. Takže a vysilování. Mám spoustu lidí, kteří mě za to nesnášejí, protože fakt říkám, co si myslím. Ale zároveň mám spoustu lidí, kteří mě za to mají rádi, no to protože to, vědí, na čem stejně. Jsou. Nikdy se nezavděčíš všem. No. A to ani není ani můj, jako dobře, Ježíš, ani není můj dobře, dobře, vy filozofové, pojďme dál. Jo, a taky jsi někdy pěkně náladovej. A ty jsi tenkrát asi no, tenkrát, v té druhé větě dvakrát byla falešná, víš? Jako. Ne, to ne, ale když třeba přišel, ještě dřív za mladé, jako, když přišel prostě do divadla, do spirály, prostě s dobrou náladou, svítili mu očička, čau, bařule, a to. Tak to bylo skvělý a vlastně celou, v tomto duchu vlastně se odehrávala celá atmosféra toho představení i v tom souboru a tak. Jako opravdu, to prostě přenášel takhle na ostatní, dával nám tu energii. No ale druhý den pan náladový, Kozoroch, přišel, čau, jo, čau. Nevíte, co je Kamilovi? No, nevím. No. Jo? Je to Kamil, ne? Zabloklej, naštvaný, odměřený, cizí. A to okamžitě to představení bylo takový jako, co mu je, co se stalo, že? Aspoň to bylo jiný, muži mají své. To bylo neprostrtefe. Ty jsi si takhle dával, jo? Neprostrtefe se ty ona. Ale dobrý, hele. To bylo neprofesionální. Tak se pojď napít, jo? Ale máme tady otázku ještě. To jsme nezodpovídali tady, jo? Myslíš si, že drogy patří ke kultuře, showbiznesu, muzice? Jistě. Samozřejmě. A to se opět, že. Tady máš cokoliv. Čau. Tak to byla rychlá odpověď. Hlavně když je to s Mírou, že jo. Ale víš co, sranda, já jsem tady měl i mladý, Lojzou, začínající jako zpěvačky a to, třeba kterým bylo 25, 20, 18 a tak. A normálně, když jsem se na tohleto zeptal, na ty drogy, nebo to je, no, jako já vím, že to teda jako funguje, ale... To jsou roztomilí. Ale, počkej, ale budu ale za 30 let. No, ale ne, já si myslím, že to nedají. Možná ne, no. Protože jako ty, my jsme ty dojezdové těch Morrisonů a těch Hendrixů a těch Joplinek, ne? Jo, a tohleto, takže vlastně my táhneme tu plaketu, ještě tak jako se snažíme, aby byla legrace, ale ty ostatní po nás, ty už nebudou ani pít, jako, ty už ani nebudou hulit, ty budou hulit jenom sami sebe. Už ani nikdy nebudou chtít žít v nějakém svazku, nebudou chtít být spolu, každý bude chtít být jenom sám se sebou. Ale, Michaeli, my musíme tu našu káru táhnout pořád dál. No, no, sám sobě jsem si bohem. Tak, na to se napijeme. A to se napijeme. A jsme v první pětině našeho dnešního večírku. Po kalešku, ty se za mnou netukněš. Tukňu si. Tukňu si sem, tukňu si tam, nám už je to všechno jedno, tukňu si sem, tukňu si tam, já už nevím, jak to bylo dál. Jo, výborná otázka, já jsem s dovolením nahlídnul. Počkej, on ho hlásil přestávku. Ne, dáme si pauza. Dáme si písničku. Jedeme dál. Pověz nám o svém nejhomosexuálnějším zážitku. Tak zajímavý. Tady nemusím nic říkat, neb se to již o mě dávno ví. Ano. Poté, co jsem napsala v 19 letech román s lesbickou tematikou, ano. Jež byl oceněn i panem Hrabalem, ano. A po revoluci vyšel, tak všichni vědí, že já jsem lesba přece, že? Jo. Lesba, krásná lesba se třema dětma, zatleskáme jí. A to si zaslouží potlesk. Ano, to si zaslouží. A na to se napije. Ano, a je to, ještě bych zatleskal víc za to, že to nebylo jako ze spermabanky, ale bylo to od lidí. Od chlapů, ty, od lidí. Já se omlouvám, že chlapy beru mezi lidi. Fuj. Jo.
ty vole, jestli tohle budeš někde vysílat, bude, tohle ti přesnou pivu, vole. Tak jo, tak já se s tebou budu soudit. Ty, já jsem nedala souhlas k tomu to. Ale sledujete, Kamil je úplně střízlivé a baví se stejně. Baví, a to zatlouží potlesk. Ty se chceš jako zase hlásit, poslat. Pojďme se na... To je tvoje. To je džin. Kdy bude přestávka? Dáme si přestávku. Já musím na ajzu. Ano, ale nikam nechoďte. Dáme si písničku Země... Sova pálená. Dáme sovu pálenou. Sovu pálenou. Ale nikam nechoďte. Všichni si to zaspíváme. Ano. Dál jen poslouchat, že si máš.
Tak jo, jedeme do finále, už nevíme, vy to sledujete podle toho, jak chcete, takže my teď, já ještě vypiju. A já? Země vzdálená nás dostala opět zase do kolena. A no ne, ty ne, nesmíš mlčet. Hele, a není tenhle ten pořad propagace alkoholismu? Bude šavli, tak bacha, jo, ať to nezasadí. Proč mu ten mikrofon se nejde? No hele, je to pravda. My na to nemůžeme vlastně, jako, no ne, že bych jako o, to, o tom toužil, ale my nemáme partnery, protože se bojí, že vlastně je ta show negativní, je... Je negativní, ano. A jak to je, tohle to je negativní? To, co ne, tady říkáme? Ne, to ne, ale že je to... Je nekonformní. Ne, že je to v podstatě skrytá propagace alkoholismu. No že počkej, ne, počkej, to bys mě trošku... No takhle z té televize, no. To bys mě ale normálně jako fakt, jako se mě dotkla, že fakt, propagace jo. Alkoholismu, ne. Propagace alkoholu a chlastání, ale alkoholismu, já nejsem alkoholik. Já si tady s váma strašně rád dám, ale zítra si dám podmáslí. Pozítří si dám čaj, bylinkový čaj, vole, s medem. A víš, že ti to věřím? No, aby ne, já jsem majklivý, já to říkám, jak to je. Jasně. Já protože už jsi ve věku, kdy ti je blbě dva dny, no, tak je. No a červenou vidíš, nebo černou? Jsi tam, vidíš, jsi tam. Černou. Černou, jo? Ale a není to podvod? Ježíši, jo, oblíknout, jo, to je společná fotka, jo, jsme se domluvili, že jako s Ježíšem tamhle spodhůří, ale musíš si vzít ty modrý hadry. A jo, tu paruku. Jo, a tu, ne, tu paruku má. Tu má, jo, pěknou právě. No, jako, nechci, abys mu ji půjčoval ty. Jako, ale každý správný člověk ví, že Ježíš byl blondiák, že jo? Ale zatím, jako jo, jen tak... Je to dokázané, že byl blondiák. Máte asi 10 minut a samozřejmě tato, ta bundička musí pryč. Nejlépe, aby tam byla plná chlupatá prsa, tyhle ty věci, to znáte, to víte. Nevypadl jsem z kantny, že bych byl tak jako úplně se vedle, ne? A je za mnou nějaký slušný zázemí? Pozadí. Nebo tam je... Děkuju. Pozadí tak, nebo popředí. Ale to je to samé, jako... Tak des, hele, vytáhni Kriste to. Kriste Ježíši, jsi nám nejbližší, hosana, hej, superstar. No čti, dostanu tě k filmu. Ty jsi ale nehrála v žádném filmu? Ne, hrála, veď? V nějakém filmu jsi hrála, počkej. Někdo tě urval, někdo tě ukecal. Já jsem taky dal ve filmu. A v kterém? Hrubeš a Mareš, Kamarádi do deště, a hrál jsem tam celebritu na pohřbu. Znamená, že jsi vlastně tam jako byl sám, hrál se sám sebe jako. Ne, já jsem tam měl i text na začátku, improvizovaný. Takže jsi hrál jakože někoho jiného. No, hrál jsem sebe, ale v podstatě jsem tam měl i nějakou tu repliku krátkou. Jak jste na tom s cenami? Baví vás a máte nějaké? Jo, ceny. Jo, to je bezvadný. Cena jako, chleba třeba, no, nebo piva. Ne, ne. Cena. Jako Zlatý Slavík. Benzínu. Anděl. A tak. Dobře, to je těžká otázka. Ty máš Slavíka nějakého? Ještě nemám. Jo. Ještě nemám. Já jsem měl tu tendenci říct, ale budeš. A což, jako jsem si rozmyslel. Mám ceny, teda takhle, měla jsem ceny, myslím, že bronzovýho, nebo stříbrnýho Zlatýho Slavíka, Anděli, zpěvačka roku, Žebřík a já nevím, co všechno, Bratislavská vlastně Lira, byla... poslouchej. No. A já jsem to vždycky, když jsem to dostala, tak jsem to doma ve starým karlínském bytě dala do šatny prostě, někam do krabic. A my jsme se před 6 lety stěhovali a já když jsem na tyhle ty bedny narazila, prostě co tam je krámu a těchto těch sošek a blbostí, tak jsem říkala, tyhle, to já si do nového bytu přece takovýhle krámy tahat nebudu. No, tak jsem to vzala s holkama a odnesli jsme to k popelnicím. No. Jako ale vážně. Jako. A to neznehodnocuje jako tu cenu. Já si toho vážím, že jsem nějakou cenu někdy dostala, ale stejně to jako na mojí práci nebo přístupu k věci ne, nic nemění. A ty máš něco? Ale máš něco? Mám něco. Kde je v kapse? Nebo? Mám to v kabátě, pak to usmotnem, jo. Ale... no ne, tak... Ne, já to mám tak, že mám ten vztah k těm cenám takový trošku vlažnější. Mám tam vlito. Ne. A vlastně jsem si uvědomil, že když jsem
Tak já to řeknu svojí kapse. No takže, povídej to. Kapse, já jsem to povídej kapse, stejnej jsi v záběru. Já poslouchám a ještě asi 62 lidí tady. Ne, já jsem chtěl říct, že když jsem dostal jakože třeba zpěváka roku, ano. Jakože Grammy český, tak jsem zjistil, že jsem byl slavný asi 2 hodiny a když to celý skončilo, tak jsem neprodal ani o jeden kus desek víc, ani jsem si nemohl říct větší honorář a udělal jsem slovy jeden rozhovor. Takže to byla taková jako ty 3 minuty slávy prostě, ale jinak to nemělo vůbec žádný význam. Takže poslední cenu, kterou jsem dostal, byla taková skleněná věc ku příležitosti uvítání do Beatové síně slávy. Narození Krista. Takže jsem při příležitosti narození Krista. Takže jsem byl uveden do Beatové síně slávy. No tak ale... To byla velká sláva, protože jsme hráli koncert s kapelou při té příležitosti a ten zástupce toho Rádia Beat, který mi to předával... Tohle to vystřihnem, jo? Tak ten byl úplně na šrot a vlastně parafrázoval vlastně, o čem to celý je. Takže já s těma cenama bych úplně jako... Takže vlastně nepomůže to, nepomůže to. Ne, vůbec je to... Nic to nezmění. Ale chvilku jo, ne. Neříkal jako vlastně, to je pár minut. A ne 3 minuty, ale třeba 3 měsíce. Ale ona ta muzika, nebo vůbec ten kumš, to není sport. Není to sport, ano, to, ne, vlastně. To se nedá kdo, měřit. To vlastně je vlastně, ano, kdo doběhne první, je první. To je abstraktní disciplína, ano. Rozumíš? A každý to vnímáme jinak. Má pravdu předsedo. Kam vyjdete? Vy jdete čůrat, jo? A s čím? S tím letím jdete čůrat, jo? Nechcete s tím pomoct? Dobrý, začni, pojďme dál, Vitali. Tak jedeme dál. Aha, vy si tleskali, protože dostali bingo. Tak, Baruško, pojď. To ale jsou dobrý, oni to přečtou ještě. Jako. Jsi feministka, feminista. Nevím, do jaké míry mám chápat feminismus jako takovej, jako takový ale hnutí, jako, ale ctíš, není mi to moc sympatický. Jaký ctíš jako vlastně ty věci mezi chlapem a ženskou? Jako já si myslím, že ne, jako... Teďka je ta aféra velká. Počkej. Me too? No. To je jiná kapitola. To je jenom hra. To je hysterie, samozřejmě. Strašná jak říká hysterie. Ta slavná BB, no. Víš, co je BB? Jako něco jako CC a posteli, no. Jasně. No, jasně. Říkala, že to dělají jenom ženský, který se chtějí zviditelně. Jo. A potom tam, ale bohužel tam je pár lidí, který vlastně i mám rád. A říkala, tyva, proč to dělají? To nikdo neví. No nicméně já si myslím, že prostě určitý věci jsou určený pro muže výhradně a určitý pro ženy. Ano, jako respektuju jakousi rovnoprávnost, ale ne úplně ve všem. Myslím si, že prostě jak ženy jsou silné plemeno, jakožto rodičky, matky a tak dále, tak muži mají zase svý prostě důležitý vlastnosti a důležitý pozice, takže bych jako v tom nedělala úplnou rovnoprávnost. Takže vlastně nejseš feministka. Nejsem feministka, tak ano. To jsme, a na to se napijem. A na to se napijem. Jo. Vy to slyšíte ještě? A nebo jenom děláte, že to slyšíte? Jako. Ale věříte... A to jsi asi jediný, ale, že? Ale hlavně věříte, že je to dobré. A to se mi na nás moc líbí. Teda na vás, pardon, já se omlouvám. Tak pojď. Pojď. Počkej, já si tě vychutnám někde třeba jinde. Okay. Doufám. Jsi říkal, 18 piv pro mě není vůbec žádný problém. Jo. Ale... V 98. Ne, jenom jeden člověk na světě mě dokázal přepít a to byl Bolek Polívka. A tomu jsem po 2 dnech a po 2 nocích někdy v 10 ráno... Utek. Přiznal, že vyhrál a utek jsem. Bolek opravdu ale jako jediný. Ale toho nemůžeš brát vážně, protože on má vývod. Tak Váro. Další, pojď. Kdo, Kamil nebo Bolek? Boba. Ne, jako vlastně Bolek už odávno má a Kamila operace teprve čekají. Já si ten ramadán prodloužím možná.
Tak co tam máš za kraven? A co nějaké album kapela koncertování? Jo, jaký má? Ale pozor, to je tradiční těžká otázka. No tradiční otázka, co je u vás nového? Ano, ale to co není co no, ne, co je nového. To je prostě tady je konkrétní věc, jako jestli bude vůbec nějaká někdy ještě vůbec deska. A kdo ji udělá a tak, že to vlastně není vlastně v dnešní době skoro už ne jako ten, jako ta provařená otázka, takový ten, to, co říkají všichni, ale vlastně ono pomalu a jistě to tak je, že to musíš jako vlastně nějak, jestli chceš vystupovat, musíš mít desku. Nebo bude, no ne, tak samozřejmě můžeš vystupovat se souměrnou, i se zemí vzdálenou na věky. No, to nechceme. Ale víš, co ti řeknu, co je skvělý, že my si tady jako takhle tři a nikoho to nezajímá, ale to se mýlíš, protože těch 500 tisíc lidí každý 14 dnů, který nás sledujou, a to třeba dvě vteřiny, tak těm to prostě jako opravdu nevymluvíš, aby nás znova naladili. A to, že tady je pár božralých idiotů a pár sexy holek, který do vývodku přitáhli, ty jsi ostrej. No já jsem je chtěl zaujmout nějak. Přesto se ti to nepodařilo. Ale povedlo. Jo? Ale jo. Já mám pocit, že jich tam přibylo. No. Ne, ty se vítají. Tak jo, tak co ještě chcete? Aby jsme se požrali, tak píme. No já musím to další už otázka. To a toho Ježíše už máme oblečenýho. Tuhle jsme přeskočili, tak jdeme na další. Ale a tohle to jsou už jeho použitý. No. Už počkej, jakou jsme přeskočili? Není nová deska, album, koncertování. Když jste chtěli podpisy, tak já to potom podmáznu. Co tě na chlapech ženských nejvíc baví? Tak na chlapech mě nejvíc baví, když je chytrej, vtipnej. Když prostě zaujme jako nějakým svým prostě něčím, takovým nějakým originálním prostě vyjadřováním, vystupováním, když je s ním sranda. A na ženských... No to, na to jsme v tomto případě nemysleli, tak nám to řekni. Mám ráda ženy... dominantní, jako anebo... Ne, právě. Mám ráda ženy takový prostě, který třeba mají nějaký těžký životní osud, nebo který si prostě v životě museli něčím projít. Ženy matky, protože ženy, které děti nemají, protože je nechtějí, tak úplně nechápu. Takže mám ráda zralý ženy, které prostě mají něco za sebou, které jsou citlivý, inteligentní a tak. Chceš to nějak doplnit třeba? Ne, na to se napijem. Na to se nedá nic říct. A to se vůbec neodpovídal, že na otázku. Ne, ty taháš a já odpovídám. Ale je to akorát, je to akurátní, pojď se o tady, jedeš ty a Kamil občas má prostor, aby se mohla vyčurat nebo napít. Jako. Kolik tam toho ještě je, prosím tě? Asi ještě... Ještě dvě. Ještě dvě, no, to dáme. To dáme. A tady už se přiostřuje, už se jde víc na tělo. Tady se přiostřuje, jde se víc na tělo. Jak se má rodina a tvé milované děti? Jestli to teda poslám z někoho zajímá, jako, tak... No ne, ale to využiju pro vás, pro oba, což ano. Přesně jsme říkali. Začala si, to byla otázka, co s těma drogama, nebo s tím sexem, co to bylo to první ta otázka, co jsem říkal, že teď by to bylo vtipný, kdyby jsme to vytáhli nakonec. A teď vlastně naopak si teď vytáhla tu nejcitlivější, osobní otázku. To se mi na tom líbí. Jako. Jo, to je dobrý. Tobě se to možná líbí, ale mě moc ne. No, hele, já vím, no, ale to je tvůj život a tvůj osud. Ty jsi to takhle vybrala, tak se s tím musíš normálně vyrovnat a normálně to tam poslat. Tady mezi tyhle naše televizní bubáky. Jako v tom případě, v tom případě řeknu, že jaký si to uděláš, takový to máš. A další moudro je, že nemůžeš mít v životě všechno. Takže když ti někde pámbu osud přidá, tak ti někde ubere. Tak mě třeba nevyšly partnerské vztahy, ale mám tři fantastické děti, s kterými mám fakt, ale opravdu nádherný vztah. A to mě jako těší a to je nejvíc. Tak ale ty partneři se stejně ale našli, který tě k tomu... Jo, ale spíš mě
Já vím, dobrá. No, spíš to mě vysávali a spíš mě ale dali ti vzali. To, ale dali ti to. No, dobře. No. Jak to, že ne? Ano, i negativní zkušenost je zkušenost a někam tě posouvá. Je citlivý. A na to se prostě tady Bára už nemá vůbec co pít, no já ale furt má co říct. Tak dáme pauzu na doplnění. Ne, to ne, žádná pauza, už ne, ne žádná ne. Už to dojedeme. Liguere, pane Smrchníku, no vy v těch růžových šatičkách, co si myslíte, že tomu tady vládnete? No, a zakopl páníček, vole, na podpacích. No tak si nemáš brát 18, 20, ale třeba 15. 15 jsou rozumnější. Co to mele? Jaký patácky? Jako podpadky. Podpadky? To se takhle jako čísluje, jo? 10-15, 10-15 promotion. Pamatujete? Ano, 10-15. Prosím tě, přestávka nebo není? Není. Aha. Takže další otázka. Jo. Koho napadlo se věnovat gregoriánskému chorálu? To napadlo vedení firmy. Ne. EMI, nebo předtím ještě ne, monitor. To jsi vymyslela. Vladimíra Kočandrleho nevymyslela. Vláďo. No. Bohužel někdy jsem byla v situacích versus firma. To, a to těžké situace. Já bych se k tomu už dále nevracela. Držíš to, máš to tam. To je nejhorší. Je to počkej, to, že to. Já jsem těchto takže alb... ty jsi to dělala pro peníze, ano, pro já jsem těchto peníze. Zrovna tohle. 45 tisíc, dostala jsem za to zlatou desku a byla jsem na třetím místě ve Zlatém slavíku. Ale už bych to nechtěla vrátit. No počkej, ale ironie osudu, ty, počkej, ale ty jako ty pojď s tím neměla vůbec no. Ne, tak že by ti to nic neříkalo. Mě to nevadilo, ne, nevadilo jako, ti dobře, to, nevadilo jsem ti to, ale chápala jsem to jako jasně a cíleně komerční mainstreamový projekt Kalkul. A model Enigma, že jo, vlastně když se no, to jelo. V té době to frčelo, prostě, ano. A Vláďa samozřejmě tak to dorazilo až k nám, no. Počítač. Vláďa počítač Kočandrové. Ale se trefil v té době. Trefil, no. Nás taky jako vzal jako první, jo, ten jar. Jako to jsme vydali dvě nějaké nesmyslné desky a první byl Vláďa, který pa. Řekl, pojďme udělat frtku. Tam, tar, dam, tar, dam, tar, da, da, jo. Takže jako vlastně on to má, jo, ale ne na úko, ale mě to zajímalo, jestli to nebyl tvůj, nebo to byl ještě to vlastně Martinem, nebo už ne? S kterým? S Němcem. Ne, to už ne. To už ne. Takže vlastně jsem myslel, že to tam bylo jako rodinný, jako že jste měli nějakou hudební jako takový pocit. Jo, to se do toho strašně montoval můj druhý manžel, že? Známe, pana architekta. Jo, takhle. Který měl pocit, že prostě umí úplně všechno. Dokonce tamhle z takových malých holčiček udělal dívčí skupinu, aby mi dokázal, že prostě moje umění na to sere bílej tesák. Jo, takhle. A že prostě tady jako se pěstuje prostě show business a že mi dokáže, že najde 4 mladý holky a udělá z nich prostě super kapelu a jako opravdu se mu to podařilo. No, nevím o tom, jako nechci se ptát, co to je za skupinu, protože bych to nechtěl ani slyšet, radši to ten název. A ty se ptáš, co já. Tak, na to se napijeme. Tak, kolik tam zbývá, poslední nebo dvě? Poslední. Bavíte se? Jo, ještě chvilku, nebojte se. Tady nikdo není, koho se ptáš? A má svoje pochlebovače. A jo. Zaplacený. Hele, a vem si ubrousek strašně. Já neplatím vás, ale pochlebovače, že jo? Proč bych to dělal? Vem si ubrousek, strašně ti teče to máslo z té hlavy. No, jasně. Tak to je poslední ale já jsem otázka, já jsem to zvyklej. Takže jo? Já, až to bude vytejkat tady, tak si to vemu sebou. A na tuto odpověď mám pouze jednoznačnou jednoslabikovou otázku. Jako na tuto otázku mám pouze jednoznačnou, jednoslabičnou odpověď. Uvidíme vás ještě někdy, někde, v nějakém muzikálu? Ne. Dámy a pánové, chlapce, je to komplet? Je to komplet. A jo, počkej, a tebe? Taky ne, ale... Mně taky ne! Dámy a pánové! Počkej. Jo. Ano, to se napijem! Já ještě chci říct, to je moje replika. Ano. Myslím si svojí. Bára, až tohle uvidí,
až to prostě se spáchá rituální sebevraždu. Tak zase rozešle tu SMS-ku s tou emigrační myšlenkou. Jo, ale že ne, ne hlavním ho, debilem nebude Zeman, ale já. Ale ty? Jo, super, ale já si to, já si pořídím hulku a snad to nějakým způsobem ještě jako nějak dojedu. Myslel jsi Daniela Hulku? No, Daniela Klapačku Hulku, jo. Co má teď mladý holky, jako někdo má i mladý fréry, že jo, tak jo. Dámy a pánové, Bára Basiková, Kamil Střihavka, děkuji, Chlastunaj Show, Tobacco Music Bar, vám taky, mějte se. A to, co se bude dít teď, to vy už se nedozvíte. To už nenatáčej. Pak. A na to se napijem. A na to se napijem. Takže to máme dva. On je starosta, já jsem Vojta. Vybrali jsme a samozřejmě naše karočina. Jsme vybrali jako nejkrajnou deskou. Dobře, dobře. No, Rouča, Rouča, evidentně. To mám trošku podpůlka. Jednou je to náčelník, tak musí vědět. Ale povídejte něco, kde má tam mikrofon, tak se nám dělejte jako posunky. Tak to já šepat. Dělej někomu něco. Já se. Kam jsi to dal?